poutanej. Poutanej. Je vedro hned, co? To je šílený, tyjo. Je to pro lepší nějaký baby. No, ty to se převaluje jenom. Zatím je to pofra, ale ten stát. To není jako za 102 štíru. Tak za čmeldou jsem ještě neletěl. A letěl jsi v Baníku, ne? V Baníku jo. Jsem měl nějaký na navijáku lety. Tohle je lepší než navijáku. To je taková dost hrůza. Výšku máte od moře tady, jo? 365, je to nebejt. No to. Nejde ti vysílání vůbec. Ty nesimfo, Oscar Kilo Sierra. Vzlet 09 s vlekem. Thank you.
60.
dáme.
na půl otáčky. Pouská dojet, je to boj? No. To moc vyklesal, jak jsem tam ty luny. Tam to furt padalo, no. No. To ani nezabublalo, to bylo úplně. Je to možný? Jo, je to možný. Podle foťáku, jo? Podle foťáku, no. Já jsem si to myslel nějak, tak já jsem se abonoval na hodinky a na třeba se díval a říkal, no, můžeme 5 minut, to bylo tak dvečtě. Thank you.
na pěčinu. Yeah.
si po odskakil jako Roman Skr, cestám to se bytám na sklad k vám, momentálně jel na paní od letiště a rych u vám přistál. Mám pokrytí cestá, na paní od letiště je dva. Tak vůbec není na té ruta, tak jak to paní do praváku, je to no, to pro mě je to se rozplynou, tamhle to vzadu to bílý, to jsou kralupy, jo, ty tam, tamhle ty nádrže, jo, vlevo. Že možná jo. Asi jo, člověče, to je pěkně vidět teda. Je fakt ne, to je strašně daleko vidět, jo. Ani čuk?
Boj, co? Neboj, pokouská. Metr po metru. Negativ, použijte
se vždycky vyjde do Finska za nás. Also im Moment geht es noch wirklich weit drauf, aber das macht halt dann auch alles langsam zu, oder? Ja, ich sehe schon von mir. Pomalinku šplháme, no. Já jsem myslel, bude, to říkáš, že bude otočky a nemůže stát. Jo. Já jsem byl, to bylo dost málo, ale když tak. Thank you.
strašně rozbitý, jo. Víš, jako vlastně, jo. Už osy, jenom se vpadá.